s tou vodou vyloženě, že to chybí. Natočili hlídkou a zmizí v mracích. Takže dva paroháči. Pijou dva statní muži, mužové. A ještě tady nějaká polivka. Dva a Špindl. Na počest dobytí pramene Labe a Labské boudy. Víra a Špindl. Delegat. Delegat. To nám tady doprovázla do věka. Tady jsme bydleli první noc ve městě. A teď pojeme na vrch Labí dneska. Ta chvíli. To je Špindl. Ondřich s pěnou. Nebudeme mít krajinu, tam všude pivo. Co? Nebudeme mít krajinu, ale všude pivo. Hendrik. Veď. Tak Hendrichu, jedem. Přehrada Les Království. Co tam je? Tak jdem, namávej. Tak jsme si vzali tambora. Další neznáme pivo. Tam je to pivo, hele, tak si natočit tambora. Jsme si dali. Tamhle. Deska. Podél Labe.
Jedeme k Hradci Králové. Nádhera. Všem doporučuji. Po proudu. To jede samo. Kačinky. Ještě jsme nedojeli do Hradce a kousek. Sejmul nás déšť. Nikomu to třeba nevadí. Prší, ale my nejsme z cukru. My jedeme dál, jako hrdinové. Teď máme Labe po pravý ruce. A Hradec nedohlednu. Snad se ho brzo dočekáme. Sluníčko už vykukuje. Snad trošku oschnem. No, od nás se vyjela. Tak a vidíme Kunětickou horu. A za chvilku budou Pardubice. Jako na dlaní. Kunětická hora. Čím? Kunětickou horu z druhé strany. My kolem ní jezdíme jako kolem horký kaše. Pardubice. A jsme v Pardubice. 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 Podzámecký park Tyršovy sady. Mají to nějaký plesnivý tu bránu. Kladruby. Tam jsou Chvaletice. A Kněžice. Oděbrady. Oděbrady. Už se těšíme na pivo. Hamburg. Tak tady snad si to pivo dáme. Snad najdem to postřižinský. Počkej. Tady je. Vakovicí hotel. Toska. A oni nám zamkli kola, my nebudeme. Domů. Tady máme zamčený kola. Kam až jdu přijde? Prvou sady. A my ještě nevyjeli. Jsme spinkali někde. To je Toska. Restaurace. Mělník. To je mělník. Jsme nad řekou. To je mělník. Samá vidíte. Tamhle jsou to. No jo, tamhle. Ne?
daří. Tady Vltava končí vlastně. Jsme v Mělníku. Tamhle zámek někde. Tamhle řeka někde. To je ještě Mělník. Jízdíme z Mělníka. Taky štelové hodinky. Hračice. Hračice. Tady je ten kanál. Plavit Roudnice nad Labem. Tak, tamhle divoká voda. Je to Měřice. Ústí nad Labem Střekov. Stále Ústí. Stále Ústí. V Děčíně dáváme si Plzínku. Jo, Vicky má přesně kombinaci. Úplně to sedí. Tamhle to je Děčín. A za chvilku razíme na to Hřensko ještě. Pivo jsem už vypil, no. Děčín. Děčín. Tamhle jedeme na Hřensko. Směr Hřensko! Není to nádhera, je. Yeah. Tak už nám to jede. Tady tím převozem pojedeme. No, to je krásně. To se platí tady asi, nevím. Co jsi říkal? Tamhle je přívoz, hele, ta boudička. Nic, vůbec asi těžko tam. Vím se mě. Kuď. Ty vole, takže tam jdeme. Ať tě mám. Pozor auto. Z
jsme tady. To Hřensko. Jaký je čas? Kolik je čas? 3:45 bude. 17:45 doby to Hřensko. Ještě potečka. 150 km.